Krásný den. Dneska jsem si pro vás připravil video, v kterém budu ukazovat, jak se dělá anglická slanina. Začnu tím, že když řeknu anglická slanina, tak to anglická slanina je v uvozovkách, protože si se Češi jsou zvyklí na anglickou slaninu, která je dělaná tady tak z bučku, jako to budeme dělat my. Obarvená, no, dotmavá, kulérem nebo krví, to už jedno. Nicméně pravá anglická slanina s tím nemá nic společného. To se jenom vžil takovej název nám Čechům, takže budeme žít s tím, že tohleto je anglická slanina, i když to ve skutečnosti opravdu není. Všichni má, když na mě někdo kouká, tak samozřejmě má přístup k internetu, takže na internetu si můžete vygooglovat, co to opravdu ta anglická slanina v pravém slova smyslu je. Takže postup. V první řadě maso, výběr masa. Já jsem zvolil, tak jak jsme si říkali, že v Čechách je zažitá Anglie určitým způsobem, tak je zažitá tím, že se dělá z bůčku nebo z konce bůčku, kde už nejsou kosti a kde vlastně navazuje paždík. Takže mezi paždíkem a mezi žebry na bůčku, to je to právě to maso, kde nejsou žádné kosti, tak to je přesně ono tohleto a z toho se u nás dělá anglická slanina. Postup vám ukážu opět dopodrobná tak, aby to uměl úplně každej. Jo? Vždycky to víte všichni, že který mě sledujete další dobu, že v mých videách se snažím dopodrobna všechno vysvětlovat, tak jak to má být, aby to prostě dokázal podle mýho návodu je úplně každý. Takže výběr masa je jasný, je to maso na bůčku, kde není kost, jo? A kde už prostě končí paždík. Krásně také prostý masíčko je to. Tak, a v první řadě to maso si musíme nasolit. Když se budete dívat na moje videa, tak víte, že když solím, nebo když jsem nakládal bůček na uzení, což je vlastně téměř totožný, tak tam jsem dával na kilo pragandy jsem dával zhruba nějakých 15 litrů vody. Já tady mám kyblík, kde mám 14 litrů vody, to znamená, že dám necelý 1 kg pragandy. Takže hned si to jdu navážit. Váhu mám připravenou, sůl mám tady, pragandu samozřejmě. Nemůže se mi znalhávat. Nastavíme to na nějakých 950, to bude ideál. Sypem. Tak, a už se určitě budeme blíže k tomu kilogramu. Tak, máme to tam. Malinko uberem. Jo, vidíte, necelý prostě kilo. Tak, to necelý kilo pragandy vsypeme do studené vody. To já hodím tak někam na stranu. Důkladně rozmícháme. Až to rozmícháme, tak budeme nasolovat. Tak a jdeme na samotné solení. A protože je potřeba učit a učit a učit, jak říkal Lenin, tak moje milovaná Eliška, která mě ve všem pomáhá, tak tohleto solení a potažmo potom i uzení s mojí pomocí samozřejmě bude dělat jakoby hlavní
Řezník ne, ale řeznice, že jo, tak. Takže, Eliško, lák máme připravený, ten jsme tady udělali. Dávali jsme necelý kilo, to jste viděli. Takže Eliška si nabere stříkačku láku. V kidu, nemusíš chvátat, času dost. Tak, dej si na to jehlu. Pěkně tam naráž, to je ono. Tak, a bude Eliška napěchovat maso. Tak, a bude ho napěchovat tím způsobem, aby prostě v celém tom kousku byl nějaký ten lák. Takže propíchne, zatlačí. Nějaký to tam moc nejde, Elišce. Tak, to je ono, to je ono. Eliško, dobrý. Popondej zase. Tak, aha, Eli. A je třeba vždycky do toho masa. Do sádla nemusíš, jo? Tam, kde je maso, jo? Píchej, jo? Zaber. Propíchnout. To je ono. Paráda. Přesně tak. Pěkně propíchnout. Super. A vlastně nebudeme tady Elišku trápit, ona tam má trošičku nervy, že jo? Je tak? Jo. Tak. Takže tím způsobem prostě napícháme veškeré tyhle ty bučky. A ve finále, co nám zbyde lák, zbyde nám teda drtivá většina, to je jasný, tak to vlastně ještě tím zalejeme. Jo? Takže Eliška tady do toho bude ještě, už mi to? Ještě to vlastně doplní, jo? Jenom abyste viděli pro ilustraci, tak teď se to ujmu já na chvilinku. Takže o tohle to přesně jde. Píchnout do masa a pojďte, jak to narůstá to maso. Víte to tam? Jak se udělá tady boule? Tak. A to sami uděláme vlastně po celé mase. Jo? Tak. A se naplníme další stříkačku a jdeme dál a dál. Takže tím způsobem tady Eliška to tady připraví. Já si mezi tím dám pivko. Než ho vypiju, tak Eliška to učí, bude mít všechno hotový, jo, moje šikovná. A potom samozřejmě, jo, takhle. A nebo to dáme úplně jináč. Až to všechno bude hotový, já jsem myslel, že teda by to pro dnešek bylo všechno, ale až to Eliška všechno píchá, to maso, tak potom já vám tomu ještě něco řeknu. Tak vidíte, že všechno byla jenom tréma. A když si teď Eliška myslela, že už není natáčená, tak jak jí to krásně šlo. Teď jsme jí dostali, Elišku, co? Ono jí to jde, ona se jenom trošičku stydila. Neva, bezva. Šikulka je to, šikulka. Tak, Eliška všechno maso napíchala tím lákem a ta drtivá většina, která nám zbyla, tak tu jsme nalili na to masíčko a necháme to tam tak týden, možná 8, možná 9 dní, záleží na tom, jak budeme mít čas, aby jsme to šli vyudit. Samozřejmě, protože to je anglická slanina, tak v úvodu jsme si říkali, nebo jsem říkal, že to bude naložený, nebo naložený ne, ale nabarvený kulérem, tak i ten kulér vám potom ukážu, jak se dělá, ale ten samozřejmě bude v samostatném videu, takže všechno se dozvíte, co to neotrpělivost. Maso mám tady naložený, teď jsem ho vyndal z láku
Protože by měla anglickou slaninu, tak se to maso musí předvařit. Předvařit ale v uvozovkách, jo? Protože to znamená, že tam nebudu dávat vár do jakoby 100 stupňů, ale bude se to jakoby v té horké vodě prostě na menší teplotu. Ta teplota v té vodě kolem těch 90 stupňů maximum, jo, do 90, a v mase, abych potom měl nějakých 70 stupňů, jak se vždycky říká, aspoň těch 10 minut, aby to prostě bylo akorát. Takže jsem si tady dal vodu na plotínku, teď tam začnu dávat jednotlivý kousky masa. Dávám je už do té teplé vody, nebude tam dávat do studený a čeká, že se mi to hořeje. No stejně teď ta voda schladne. Tadyhle mám pak už zapíchnutý teploměr v tom jednom mase, takovým, co je vlastně průměrně akorát, jako ty ostatní. Abych to mohl dobře potom odhadnout. Jeden kus tam mám takový hodně silnější, tak ten by byl potom rozvařený, to je jasný. Takže prostě dal jsem to tak, jak jsem to udělal, myslím si, že to bude v pořádku. Občas tím míchnu, budu hlídat tu teplotu, že jo. Víte, jak jsem říkal, už nám to kleslo na 77, to je jasný, protože jsme tam byli studený maso. Teplota uvnitř toho masa zůstává stejná, 8 stupňů, všechno funguje tak, jak má. Takže já si jdu roztopit tu dírnu, abych to měl připravený. A samozřejmě budu hlídat tady masíčko a pak vám ukážu, co dál. Jinak připravoval jsem si už ten kulér včera. To video samozřejmě tam najdete. Tadyhle ho mám takhle vystydlej, podívejte, jak to vypadá. Jo. Ještě ho budu asi muset naředit trošičku vodou, protože se mi zdá, že je to hodně moc hustý. Ale jako super se to povedlo, jo. Podívejte, tak a do tohohle namočíme maso. Uběhla přibližně hodina a půl a já jsem se konečně dostal na teplotu 70 stupňů v jádře. Za to tam bude vidět. Tak, jsem za to strašně rád, že fakt jako hodina a půl byla to fakt doba. Nicméně, prostě tohle chce trpělivost, neuspěchat to, neuvařit to zdůrazňuju, neuvařit. A pak výsledek bude prostě takový, jaký jste si přece vzali. Takže od teďka já si stopnu 10 minut a po 10 minutách začnu maso vyndavat. Budu ho potom samozřejmě máčet toho kuléru. Asi ne všechno, nechám si některý maso jenom tak. A než půjde do udírny, tak tam ještě budu dávat vepřový žebírka. To je takový, dalo byste říct, pro vás překvapení. Nic na tom není složitýho. Prostě do láku, který je ten vlastně podobný, jako je na uzený maso, tak jsem vlastně namočil na 24 hodin žebírka. To bohatě stačí, protože žebírka mají málo masa, takže krásně se to proleží. Samozřejmě pokud to tam necháte 4-5 dní, vůbec nic se nestane, to jenom k dobru. Jo? Takže já budu dávat do horního patra žebírka, do spodního budu dávat tadyhle Anglii a to vám všechno ukážu, ještě vám tam něco povím. Uběhlo 10 minut a během těch 10 minut, co jsem to nechal, těch 70, mi to vylezlo o 2 stupinky, což je vlastně akorát. Takže teď budu maso vyndavat. Jelikož jsem tady dneska sám, tak prostě budu muset některé věci dělat tak, abych prostě nemusel držet v ruce kameru, protože opravdu nejsem chobotnice, nejde to. Nicméně vyndat maso do bedínky ho dát, to dokáže úplně každý i bez toho, aniž by to viděl. Takže jak jsem říkal, dneska budu začínat žebírkama, ty tam budu dávat do udírny nahoru. Trošičku jsem pozměnil kouřovod tadyhle. Místo toho plechového vedení jsem tady udělal rouru. Funguje to naprosto stejně. Nicméně potom, aby nám neutíkalo tolik kouře, tak se to ještě bude muset dovychytat. Prozatím tady mám připravený plech, který přesto hodím. Tak to jenom, abyste se potom nikdo nedivili a neptali jste se mi proč, co se to stalo nebo jak, ale prostě
Tady jsme to prostě udělali jinak. No, ten kouřovod už prostě bude krásně stabilní a jinak samozřejmě jde to do toho úplně úžasně, jo. To si nebudeme nic lhávat. Koukněte, jo, ale jak to hezky kouří. Jo, tak jsem to měl otevřený, takže možná ani vidět tolik nebude a samozřejmě to uvidíte za chvíli. Jo, jo, tady jde. To urovou, to rostočím dolů. Jde kouř. Jo, tak. Začnu tam dávat ty žebírka. Mají tam prostě dávat tak nějak rovnoměrně. Půjdou nahoru. A to z jednoho prostého důvodu. Protože tu Anglii budu vyndávat dřív. Ta je de facto teplně zpracovaná. Tu budu jenom zauzovat. A taky by se mohlo stát, že by ten kulér potom kapal na ty žebírka, což samozřejmě nechceme, že jo, to je jasná věc. No, takže tímhle způsobem to tam nějakým asi nastádám. Tak. No, jak se to tam bude udít. A jdeme i ocásek. I s celým proutkem. Jo, to jsou vlastně ještě žebírka, co byly v mrzáku z minulého prasete. Teď během 14 dnů budu zabíjet už zase další. Takže je třeba to sdělat, no, proto jsem se do toho pustil. Tak já to tam naskládám, dojdu pro Anglii. Tady na místě ji budu máčet, věšet. Tak to všechno uvidíte. Hodina H nastala. Takže maso mám vychladlý. A začnu ho máčet do kuléru. Protože opravdu mám jenom dvě ruce, nemám je do natáčet, tak ukážu jeden kousíček, jenom tak na ukázku. Jo. A zbytek prostě už si dodělám oběma rukama. Takže takhle to masíčko potřu. Jo. Teď by to opravdu chtělo druhou ruku, abych to mohl udělat tak, jak se má. Nicméně ono to nějak dobře dopadne, nebojte se nic. Jo. Vidíte, že to úplně není úplně jakoby černý jak bota. Jo. Furt je to jenom karamel. Takže tak, no. Jo. Tak. Teď by se to mělo pověsit, nechat okapat. Takže to tak i udělám. Mezi tím si prostě udělám další kousky masa, nebo udělat všechny a potom to dám do udílny, jo. Takže, jo, kousám, já možná tam ani ten žádný plech dávat nebudu, ještě nevím, protože krásně to má táh, jo. Dneska to je úplný azur, jo, když se podíváte, tak prostě krásný počasí, absolutně bez větří po těch 14 dnech, co furt prostě foukal vítr. Takže úplně bomba, krásně to tam, má to tak ta roura, takže super. Jo. Takže to tam budu dávat. A ještě jsem vám chtěl říct jednu takovou pro mě aspoň určitě důležitou věc. Snad mě za to někdo nepohání. Ale co se týká toho kuléru, tak když vidím, slyšel jsem, nebudu konkrétní, ale slyšel jsem, že se nechá nahradit kulér i krví vepřovou. Jo, že to je stejně tmavý. Podle mýho názoru je to absolutní nesmysl. Ano, tmavý to možná bude, ale ta chuť tam prostě je úplně jiná. Jo. Zkuste si někdo ochutnat kulér a zkuste si někdo ochutnat krev. Jo. Tam ten rozdíl je tak markantní, že anglická slanina se nedělá nemáčí v kuléru kvůli ani tak kvůli barvě, jako spíš kvůli té chuti. Jo. Jo. Takže vidíte, jo, ono to tam ani ten kulér možná jsem ho ani nemusel ředit, ono možná jsem ho mohl nechat hustší, nevadí, je to tak prostě jak to je, jo, jak bylo v tom filmu, chybama se člověk učí, ale tady to žádná chyba není, to vím, že rozhodně ne, jenom prostě ten kulér není tak černej a není samozřejmě tak černej, jak by bylo, kdyby to bylo namočený v krvi, ale ta chuť tam prostě zůstane, jo, a o tu nám jde,
nejde nám ani tak o to, jestli maso, konec konců můžete si to připravit naprosto stejným způsobem, akorát, že nepoužijete pregandu, ale použijete obyčejnou sůl, nicméně nebude to mít pak to maso tak, tak krásně červený, tak krásně růžový, jo. Takže, a chuť přitom bude naprosto stejná, jo. Nejde ani tak o to, o tu vzhledovou záležitost, ale hlavně o tu chutivou, jo, to mi doufám dáte všichni za pravdu. Takže, já si to tam jdu všechno namočit, nebo všechno, skoro všechno, na spodu udírny, udírnu zavřu a budu tam přikládat. Mám tady samozřejmě břízu, jak jinak, že jo. Tak, aby to tam mělo hezký kouř, aby do toho šel. No, vidíte, že jsem to vlastně mi tam jedno podínko přidal, jak to začalo hezky kouřit. Ta vříza je fakt skvělá, jo. Nedám na ní dopustit. Jo. Tak to má taky to krásně jde dovnitř, jo, je to řešit. Takže jdu na to a pak se zase časem zase ozvu, jo. Takže pokud budete dělat Anglii, podle mě budu rád. I ten kulér, to video vám ukážu. V každém případě vykašlete se, abych to řekl slušně, na nějakou krev. Budete to mít sice možná černější, než to mám já, ale ta chutí Anglie tam prostě nebude. A za to dám ruku tady do tohohle ohně. Ještě jsem jednou zpět. Zapomněl jsem totiž na jednu důležitou věc, a na kterou byste se mě určitě ptali, vám sdělit. Takže, je to, co se týká teploty. Tu Anglii, tu máme teplně opracovanou. Jo, tady vidíte, že to mám namočený v kuléru, tady ty jsem si nechal volný, ty jsou prostě čistý. Na rozdíl je krásně vidět. Co se týká teploty, já to zavírám. Co se týká teploty, tak protože máme Anglii teplně opracovanou a teď už ji budeme vlastně jenom zauzovat, tak já se budu snažit držet ten kouř, teda jenom kouř, ano, žádný prostě oheň, jenom ten kouř, na nějakých těch přibližně kolem třeba 50-60 stupňů maximálně, je to jedno, jo, tady jde o to zakouření. A tím pádem vlastně já si zakouřím i ty žebírka, jo, tak to ještě otevřu. Tak, takže já si tím krásně zakouřím i ty žebírka a potom vyndám tu Anglii. No a ty žebírka můžu potom ještě tu teplotu zvýšit, abych vlastně, jak se říká, zabil dvě mouchy jednou ranou, abych to nemusel dělat dvakrát. Jo, takže to budu dělat prostě takhle všechno naraz, no. Takže to je jenom na vysvětlenou. Samozřejmě pokud byste dělali žebírka zvlášť, jo, je to vynikající záležitost, mě to hrozně moc chutná, je to maso, jak se říká, od kosti. Já i když potom bourám maso, nebo to prase pro sebe samozřejmě, tak se snažím, aby mi na těch kostech, na těch žebírkách zůstalo hodně masa, protože vím, že prostě si to potom krásně užiju. Jo? Když to budu dělat pro někoho, kdo chce prostě hlavně maso, kosti jsou pro ně podřadná záležitost, tak tam potom samozřejmě ty kosti se snažím, aby na nich nezůstalo, co nejméně masa, prostě minimum, a aby to prostě ta výtěžnost byla pro ty klienty samozřejmě daleko lepší. Jo, takže takhle, no. Takže tu teplotu teď na tu Anglii, je to jedno, jestli tam bude 30, jestli tam bude 50, je to jedno, jde o ten kouř. Samozřejmě tam nemůže být víc než těch 70 stupňů, co jsme měli, jsme to vařili, jo, takže to jako v žádném případě určitě ne, jo. Tak. Já tady ještě hodím nějaký podínko do ohýnku, ať nám to pěkně kouří. Jo, a jak jsem říkal, je krásný počasí, takže ani nebudu dneska tam dávat ten rošt, jak jsem chtěl. Nebudu tam dávat ten plech. Jo, krásně to jde dovnitř, jo, to všichni vidíte, takže jo, ta udína prostě tak má. Časem ještě to budu chtít malinko ten vršek tady se jakoby vylepšit, ale to je otázka času a možná dovězky. Veškerý maso mám v udírně přibližně hodinu, tak jdeme zkontrolovat, jak to vypadá. Kouří nádherně, to jsme přesně chtěli.
to musíme vyfoukat, aby se vůbec na tom asi viděli. No, ty žebítka nevím. Na to nevidím nic. A už jo. Tadyhle máme Anglii, nebo respektive na tu bezkuléru. Za ní je tam s tím kulérem. Ta barvička, to je rozdíl, jo, to je jasný. Na chuti taky. Zkusím jako kouří. Kouřovodu, jo. Bomba, paráda. Tak, zavíráme. A jenom jsem chtěl ještě doplnit, že jsem tam ten plíšek, ten plech přesně jenom přidal, protože opravdu to potom ten kouř tam jde daleko líp. Je to takhle lepší prostě, no. Aby bylo malinko nad ohništěm jakoby přikryto a pak ten tak je daleko lepší. Respektive tak je furt stejný. Akorát prostě nejsou tak velký ztráty, jo. Já ten plech tady budu muset nechat tak jako tak, protože slepice by to zase rozhrabaly, takže takhle je to fajn. To se mi takhle líbí. Dobrož, takže říkám, hodinka je za náma. Kouří to nádherně. To jste všichni viděli. Víte, předtím jsem to měl otevřený. A už je zase plný kouře. Jo? Takže takhle to má být. Kochejte se mnou, těšte se mnou. Škoda, že tady není Eliška, aby mi pomohla. No, nedá se nic dělat. Škola je její povinnost, takže to. Jo, když už tady mám u teploměru, teď to bylo otevřený, vidíte, že to je na nějakých, já nevím, 45, kecám, 35, jo, a tím, že jsme to měli otevřený, jinak to mám kolem 50 stupňů, jo. Máme za sebou 3 hodiny, zve se nám vítr, takže jedině dobře, jsme to přikryli. A koukneme, jak to vypadá. Takže takhle to vypadá po 3 hodinách. Nevím, jak moc zkresluje puštěné světlo, ale pohybu je krásně vidět, jak to s tím kulárem máme krásně do červňoučka. Jo, to je nádhera. Tohle je malinko světlejší. Tady nám žebírka taky už krásně chytají barvičku. Tak aby ne, je to tam 3 hodiny, že jo? Ale pořád je ta teplota pořád nízká, jo? Tak, ještě bych typoval, že bych tak 2 hodinky tam nechal tu Anglii. A tím žebírkám potom přidal malinko teplotu, aby to nebylo vyloženě syrový a bude pro ten šek hotovo. Takže už se na to moc těším. Budu toho sedět, budu to hlídat a uvidíme, no. Tak, máme za sebou 4 hodinky uzení. Ty bučky, tu Anglii budu vyndávat. Víte, jak to krásně vypadá. No, to samozřejmě to světýlko ty kamery to hodně osvětlí, to znamená, že to sádlo je pak hodně vidět, ale důležitý je, že tam je krásně vidět rozdíl mezi tím, co jsme natírali kulérem a mezi tím, co ne. Když zkusím vypnout světlo. Tak. No, to bude skoro stejný, protože samozřejmě ta kamera si to světlo vezme, no. No, to asi bude jedno. Jo. Tohle to vypadá takhle. Tohle světýlko, no je to skoro stejný, jo. Když se nejde zblízka. Tak, tohle tu jdu vyndat. Počkám, až to vystydne. A potom budeme chutnat, budeme to muset nakrájet a ochutnat, jo. To stydnutí samozřejmě bude trvat nějaký čas, takže nevím, jestli se k tomu dostaneme ještě dneska nebo až večer. A v každém případě to všechno zase bude na Elišce. To dá rozum.
to je taková věrohodná, to víte, já se žeru úplně všechno, mě to je v celku jedno, jo, ale to dítě ne, takže uvidíme. Tak jo, já to jdu vyndat a tady den se ještě těm živítkám ještě přistopíme a ještě doudíme, aby byly měkký poživatelní. Tak, blíží se konec uzení žebírek. Konečně přišla Eliška domů ze školy, tak už mám volné ruce, koukněte, to je paráda. Tak jdeme na to. A jo, a jenom tak mimochodem je 5 hodin, už se stmívá, takže žebírka jsem tam měl nějakých přibližně 6 hodin. No, to jenom abyste věděli a jdeme je vyndat. Tak. Pojď se podívat, Eliško. To je, viď, barvička, co? No to jo. To je nádhera. Tak. Tak, vyndáme další hůlku. Tady máme ocásek. A ještě poslední. No, to je nádhera. To je nádhera, tohleto. To se mi líbí. Jak to říkáš, Eli? Vypadá to pěkně, už se na to těším. Těšíš? Hm? Tak si vyber nějaký, kde je prostě nějaké maso z kraje, pojď sem. Můžete třeba s tou ocasu tadyhle téma žlibový. Vem si to do ruky. Nebuď se, nespálíš se, zakousni. To je dobrota. No to víš, že je to dobrota. Za prvé je to z našeho prasátka, to je jedna věc. A druhá věc, je to krásně vyuzený. Libovoučký masíčko tadyhle, viď? To je kousek ještě skejty, že jo? Paráda, no, sádílko. Na to pak si necháme potom na... buď to na, no asi bych to viděl tak na zelnici, protože je ocásek, že jo, kužička, no tam krásně uvaří a to bude paráda, no. Ale trhej, kousej, co chceš. Super. Tak, to jsem potřeboval, že mi přišla pomocnice, no bohužel prostě pozdě, ale zvládnu jsem to sám. Takže, ode mě vše. Teď ještě bude ochutnávka té Anglie, co jsme dělali. Já už jsem na to koukal, dopředu předestírám, že ta Anglie není tak černá, jak ji koupíte v obchodě, že ten kulér jsem měl nějaký světlejší. Nicméně na chuti je tam hrozně znát, je to fakt skvělá záležitost, akorát s tím rozdílem, že prostě to maso nebude černý, to je celý. Tak, přišla doba ochutnávky. Mám tady tu naši Anglii, kterou jsme si vytvořili společně. Jak už jsem říkal v té době, když jsem tu Anglii vyndával z té udírny, není to černý tak jako z obchodu, není, přiznávám. Nicméně ta chuť tam prostě je. Jo, to je to prostě úplně taková specifická chuť toho karamelu, toho kuléru, takže ano, není to černý, to je pravda, ale prostě chuť tam je. A to je to, podle mě, si myslím, to nejdůležitější. Jinak budeme teď krájet tady dnes na pátečky, sříznu sem kůži, protože kůži jíst nebudem. Tak, nakrájíme, Eliška udělá ochutnávku. Už na to moc ještí, viď? Tak, počkej, Eliško, já to tady krájím takhle. Tady na ochutnávku myslím, že stačí, ne? Asi? Jo. Tak, teď to bude na tobě. Tak, já to tak kouknu, protože si každému ukázali. Už mám na to chuť. Tak, už do toho. To je dobrý. No, bude ti, jo? Divný, viď? Co? Hm.
Jasně, jasně, jasně. No, já vím. No, ten kulér tam je takový cítit, víš? Takový něco prostě jinýho na tom mase, než jsi zvyklá, co? Dobrá. Tak jo, takže od nás to bude všechno. Konečně se dočkal Eličky, že přišla ze školy. Už se mi po ní stejskalo moc. Nikdo mi nepomáhal, viď? Tak. Takže u dalšího dostala se budeme těšit. Jo, mějte se.